Zdravím vás dneska výjimečně v sobotu dopoledne tady z Octagoness klubu. Já jsem Veru Kostková a mám tady na povídání dalšího úžasného hosta. Je to Avangarda dneska. Renata Julia Zirmová. A bude vám povídat zase spoustu dalších souvislostí, která ona a vlastně svého vlastního vnímání. Jak ona pracuje s metodou nebo sama v sobě, jak to nacítila, jak se dokáže ponořit prostě do těch hloubek a do všech těch souvislostí. Protože Renata si prošla opravdu taky dalším spoustu programů a vlastně neustále se vyvíjí, pracuje na sobě z různých metod a více směrů. A neskutečně si jí otevřel respekt a pochopení. To uvidíte sami a zraje opravdu do nádherný avantgardy. Takže se zase těším na rozhovor. Takže Renato, vítám tě. Děkuji. A povídej, jak jsi dostala k metodě úplně ta první zkušenost, nebo jak začala tvoje cesta? Tak, první zkušenost byl stylový klíč test. Mm-hmm. No, poprvé vyšel chaos, po druhý ležérní, po třetí kombinace ležérní a avantgardní a pak už několikrát po sobě zase chaos. Takže říkám, no tak tohle to je divný, to je jako, no. Tak jak spousta lidí říká, to nefunguje, no v některých otázkách jsem se tam opravdu jako nedokázala dostat k sobě. Tak jsem si koupila e-book. Po přečtení e-booku jsem se našla v ležerním stylu spolu ještě s další kamarádkou a přitom jsme každá trošku jako jiná. Postupem seznámení se s metodou, no jedna yang, druhá yin, takže jako velký rozdíl. Nicméně tam jako jsme obě se našli v ležerce a přibližně rok jsme žili ležérku v obě dvě, bylo nám v tom dobře a já vzhledem k tomu, že mám ležérní bonus, tak jako jsem se do toho ponořila a bylo to v pohodě. Mm-hmm. Potom se objevila online Modrá duše a protože přece jako částka byla vyšší a takový, tak jsme se domluvili s touhle s tou kamarádkou, napsali jsme Táně a dostali jsme svolení si to pořídit na půl. Mm-hmm. Tak to bylo úžasný. A takže tím i jsme si vlastně mohli mezi sebou o tom povídat, jak to vnímáme, jak která se posunuje a takový. Mm-hmm. No, proběhlo Moda a ruše, dostali jsme se k ležernímu videu, no a nic. Říkám, to je jako divný, to by se mnou mělo nějak jako rezonovat a to, no nic. Říkám, jo, dobrý, jsou to všechno, ano, tohle. Říkám, jo, to je táta, tam už to zapadlo, tam to bylo jasný. No tak jsem si musela počkat až na poslední video avantgardy, zazněl začátek, nebo už když tam byla Táňa, protože to vidím pořád před očima na tom trhu a já miluju trhy, takže bylo, říkám, ježiš, to je krásný. Tak to bylo první. Potom nějaké povídání a ve chvíli, kdy Táňa řekla, že už se nemusíme bát upálení, tak husí kůže, tak jako slzy, všechno. Já jsem to musela zastavit, šla jsem a to už jsem měla vlastně tady Natálku. To je mimo jiné princezna. To jsem si chtěla říct, že tady poprvé jsme ve třech a máme tady prostě... To, asi bych řekla, že metoda se chce už šířit opravdu mezi psy nebo zvířata obecně, protože minule byl na semináři, to jste určitě zaregistrovali na podcast, že tam byl pes a teď už je tady dokonce i ten. Ale je skvělá teda, spala tady co budu sedačce, takže to tady není působí dobře. A ještě tady máme výborný sušenky, obecní domácí, fakt jsou výborný, takže úplně úžasnou atmosféru tady máme. No a tam jsme teda, takže jsem musela s ní ven, musela jsem to prodejchat, rozdejchat a říkám, to je ono. Vrátila jsem se a pak teprve jsem si to mohla doposlechnout a říkám, no tak jo, no, takže ano. Jinak potom to samozřejmě trvalo ještě dlouho, dlouho, než to člověk dokázal přijmout úplně. Myslela jsem si dlouho, že jo, no takže to nebylo úplně, to vidím až teď. Proběhlo nějakých pár různých akcí, co jsem si já jako někde dohledala, že poradenství na barvy, poradenství na střihy a takový. A postupně jsem si ladila to oblečení, že teda když už avantgarda, tam jako jsem to věděla, cítila, ale nevěděla jsem, co nosit, aby to bylo přijatelné pro ty ostatní styly, ostatní lidi, abych nebyla úplně jiná, protože toho jsem se bála. Až vlastně
Takže tam proběhlo nějaké postupné ladění. Díky Táně, která vlastně říkala, zkuste si udělat různý setkání ve stylech, tak jsem velice vděčná za to, že děvčata domluvili a udělalo se setkání v Jizerkách. Původně Avantgard, ve finále, když na to koukám s odstupem roku a půl, tak nás tam moc Avantgard nezůstalo. Někteří se posunuli do jiných stylů, naštěstí, kdy si to dovolili, ale tam se uvolnila ohromná energie při tom setkání, takže i oni postupně začali přicházet na to, že teda asi budou něco jiného. No, takže to. A vlastně i z toho setkání se potom vykrystalizovala taková menší skupinka, kde se scházíme. A je to úžasná energie žen, kdy já jakožto uzavřený člověk, introvert, dokážu jako sdílet a pustit věci, které jsem v životě nikde neřekla, nikomu neřekla, tak tam vím, že můžu. Že je to bezpečná zóna a můžu. A je to ohromně posunující. A teď prostě tam ty jednotlivý styly, kde tam je avantgarda, ležérka, krásná romantička, nádherná, elegantní a jedna tápající a asi dvě avantgardy, ale tak jako postupně se to prostě jako hledá, zapadá a prostě to přijetí je tam tak nádherný, že to jsem v životě nezažila až teď. A to teda je něco, kdy opravdu se to všechno posunuje potom rychlejc a souvislosti zapadají a děje se to všechno prostě rychlejc. Tak no, tady je vidět, že vlastně nejenom, že to přijmeš sama, ale jakože to posune tebe, ale i to, že to dokážeš sobě přijmout, tak i ty ostatní ženy, které třeba se hledají, tak oni prostě dokážou se najednou přijmout taky. Tak. A tady je právě vidět, jak se posilovali navzájem tu energii, to je úžasný. No, přesně tak. To že si opravdu teda dovolili pak i třeba jinam, protože viděli, že jako můžou, že neodsoudíte, ale že... Jo, že a díky tomu vlastně to. I pochopili, že nepřemýšlíte stejně, nebo necítíte jo, to stejně jo, a proto vlastně nemůže být avantgarda, protože to má jinak. Přesně, teďka totiž se tam jedna, kdy nádherná princezna prostě, ale v dětství nemohla být, byla tlačená do výkonu a postupně se tomu odvírá úplně prostě překrásná opravdu, kdy jako může chodit v té růžové a jako už si to užívá a ví, že nemusí to tlačit na ten výkon, že ho prostě se s někým domluví, někdo to udělá jiný, jo, a no nádherný, fakt nádherný. Tohle je jako velký posun a i třeba já to vnímám i jako v respektu k ostatním stylům, protože některý lidi dřív člověk měl třeba tendenci trošku odsoudit nebo nepochopit a takový a díky vlastně téhletý metodě já si řeknu, jo, to je asi ten a ten styl, ten to má tak, no tak jo, tak jo, no. Ale jako i teda musím říct, že podpora teda těchto holek mě pomohla k tomu, že i já vím, že můžu být jiná a už tak můžu vylézt ven. A takže já teda pracuju v nemocnici a pracuji jako nutriční terapeut a mám tam konzultace i jako s pacientama. No a teď já jsem tak nějak jako si vyrobila třeba tuhle kytku a jdu. A teďka mě potkal pan doktor a povídá, je, vy jste jich včera měla na mikině a teď jí máte na hlavě. A jako, že se lidi opravdu všimnou vás. Ne, že jde jenom nehradě na to, že jsem si to teda nastavila, takže v práci skutečně teda jako nemocnice, dobře, tak bílý kalhoty mám, ale trička nosím barevný ve své barevnosti. A to je pro mě teda taky jakože hodně. Nikdo mi na to nic neřekl. Normálně se to nesmí. Takže to je úžasný, jakože opravdu, když to člověk ví a je o tom sám přesvědčený, tak to funguje. Tady možná ještě můžeme zmínit, že pro tebe byl velký objev, že jsi vlastně neviděla jaký barvy a že jsi vlastně nosila nejdřív studený. Ano. Ale pak, protože k avantgardě patří podzimní barvy, ty ještě vložně jsi do podzimu a je to vložně krásný, sluší, to všichni vidíme, tyhle krásné barvy. Takže tam jsi ucítila tu energii. No. Že tam mě podpořilo. Tak, přesně. A proto jsem říkala, že já i v té nemocnici nemůžu být v tom bílém. Prostě jako celý všechno, jo, dobře, respektuje to prostě zařízení, ano, ale zároveň
prostě jsem si to nastavila tak, že budu přijatá tak, jak to potřebuju a nemusím být celá bílá. Mm-hmm. Takže to je úžasné. A vlastně i ty střihy, že vlastně, že protože tam je důležité pracovat vždycky jako, že s tou postavou člověka, výškou, prostě, jak, aby mu to vždycky slušilo, že jo. Takže každému se to musí uspůsobit, takže ty si třeba objevila dlouhý sukně, ty si dřív jako vůbec jako, no, přesně. Tak, ano, to bylo zlomový, když jsem viděla ten rozdíl jako s krátkou, s dlouhou. Ale stejně ještě mi to trvalo potom to přijmout, jako kdy. A říkám, no to já nevím a takový. No a potkala jsem paní tak kolem 60 a měla přesně to, co já bych měla nosit. Krátkou bundičku, dlouhou sukni a ta vypadala tak nádherně. Říkám, no tak to. A říkám, to je ono. No. Takže v tu chvíli já jsem si dovolila a užila jsem si léto v dlouhých sukních a jako bylo to báječný, jo? Jako dlouhý šaty, dlouhý sukně, odhodlala jsem se k tomu a už si v tom nepřipadám blbě, jo? A jako říkám, jo, jako je to tak. Prošla jsem spoustu kurzů, naučila jsem se šít si boty, vyrábět mídla, kosmetiku. To, že jsem se teď dala do čaroškoly, tak jsem zjistila, že teda spoustu toho už dělám běžně dávno. Takže třeba posilování záměru skrz jídlo nebo předávání pozitivní energie a všeho tohohle, tak to jsem měla asi od dětství, protože to, já jsem vždycky ráda vařila, pekla všechno. A s tím, aby to těm lidem chutnalo, takže to tam jako bylo a teď jenom se mi to tam zapadlo, říkám, aha, další zapadlo puclé prostě, takže tohle já vlastně čarování jako dneska, když se řekne čarování, tak zase spoustu stylů si představí všechno možný. Když to třeba teďka, co je čaroškole, tak tam to je jakoby posilování záměru, posilování toho pozitivního. Takže když třeba já dneska jsem se chystala na tohle setkání, tak jsem si dala záměr, aby jsme se tady všichni cítili dobře, pohodlně, byli sami ve své energii, aby to krásně hladce plynulo. A je to úžasný. Dřív bych nevylezla mezi lidi něco takhle říkat lidem na kameru, no prostě trauma z foťáku, než jsem se odhodla, že jako ano, já na těch fotkách vypadám, tohle jsem já, tak dneska už mi to nevadí. Takže i tohle je vlastně jako čarování a přitom to čarování není. Je to jenom být prostě v tom svým. No. To je úžasný. A jak, možná můžeme navázat buď na tu tvoji další cestu, anebo ještě bych mě spíš napadalo tady k tomuhle, jak jsi si vlastně odhodlala teďkon výjít ven, tak jsme se chvíli bavili vlastně o stínu, to je jakoby největším, což je náš protilehlý styl. A že jsi říkala, že už se právě blížíš, jakoby začínáš víc chápat tu hvězdu, nebo ten stín integrovat. Ano. Protože avantgardy se bojí, že budou vidět. Ale oni prostě jsou vidět, když si vemou avantgardní, že jsou vidět nejvíc ze všech. A zase hvězdy se bojí, že vidět nebudou, jako. Jo. A takže je vlastně jako transformační prožít si to, nebo nějak to integrovat, takže to tak začínáš, už no, jako se, no, že se postavíš tak, a že opravdu si to i v té nemocnici nebo kdekoliv už stojíš. Víš, že chceš vidět a už se potřebuješ schovat. Tak, nevadí mi to a naopak někdy si to užiju, jakože jo, jako tak si vám něco jiného. Pořídila jsem si zářivě žlutou bundu. No, dřív bych to nevylezla, takže jako, jo, ona má podzimní teplou barvu, pořídila jsem si válenky, které na sobě mají namalované lišky. Takže jako už se těším, že bude zima, ne? A vylezu v tom, ne, budu už nosit. To bude úžasný, že všichni nosí černou, že už tak, a já půjdu v tom barevně, takže ano, tohle je přesně o tom. A i teda je fakt, že jsem měla, nebo mám kamarádky hvězdy, kde jsem některé věci jako mě třeba trošku vadily nebo takový, a teďka je prostě postupně přece jenom jako do toho pronikám víc a víc, tak jako říkám, jo, jasně, tohle je prostě jejich. Já mám jedinečnost s ničem jiným, oni mají v tomhle s tom a jako bez vás opravdu to nejde prostě. No, jsou bez nikoho to nejde. Ne, ano, ale všechny se musí, některé věci se musí dát prostě na veřejnost a my to neumíme. My to umíme vymyslet, my to víme, my to vytvoříme a někdo to musí odprezentovat. No, takže já spoustu věcí třeba vím, že umím, ale neumím to prodat. Takže tam prostě jsem říkala, budu muset najít nějakou spolupráci, že opravdu je spoustu věcí, co jako vím. Vím, umím, ale prostě to fakt neumím se prodat. No.
No a není ani potřeba si myslím jako s tím bojovat nebo se snažit právě. Teď je tady to úskalí, že by spousta lidí by si řeklo, ale musím to umět, musím mít všechno, právě že ne. Tím by si ztratila svého strašného času, zásního, který můžeš právě tvořit nebo pomáhat lidem přes to terapeutství, to výživové poradenství a tak. Nebo tady být krásný, úžasný sušenky, výborný, a nebo tvořit kytky, cokoliv, prostě podporovat i svým způsobem. Nemá cenu, jako, protože my jsme se vždycky snažili všichni, nebo se nám to prezentuje obecně, takový téma společnosti, být univerzální žena, ale to fakt nejde. Ale zase na druhou stranu, když spousta, to tak vnímám, že lidi třeba někdy nechtějí přijmout svou stylu, kvůli tomu, že si řeknou, že budu jenom tohle. Jako ten kousíček, to je osmina z toho celého koláče a že bych chtěla mít jako všechno. Nebo si sem tam vyďobnout to hezký, no. Jako no, můžeme sem tam jako trošku to začlenit a inspirovat se, ale nemůže se to, jakoby nemůžeme se tam přehodit, nemůže být něco jiného. Protože si neuvědomujeme, že když teda ty bys se začala věnovat já nevím, tomu prodeji nebo té prezentaci, tak to tvůj největší talent, až k tomu ten největší talent uteče. Tak. Jak pro tebe, tak i pro tu společnost. Ale mě to samozřejmě, mě se to projeví fyzicky na těle, mě je okamžitě špatně. Já teda jako ani, jako cokoliv teď opravdu, cokoliv není pravda nebo není moje, tak mě to okamžitě dožene zdravotně. Přes různý problémy nebo prostě alergie a takový, jako ve chvíli, kdy to není to moje, tak to poznám na těle, no. To se začalo taky mnohem víc teďka projevovat, jako, ale díky tomu, že s tím tělem mluvím, tak to vím. Říkám, jo, aha, pozor, tady něco nehraje. Že tomu že nasloucháš. To je taky další téma, který jakoby, jsme, myslím, že hodně ještě jakoby ztratili, že už nevnímáme vlastně, co nám vlastně tělo říká, nebo naše pocity. Většinou to víme intuitivně, nebo na těle se projeví, jestli jo, nebo ne, a my stejně si hlavou jako úvodně vidíme. Děláme něco jiného, taky. Takže to je úžasný, že to takhle integruješ a nasloucháš si a víš, že prostě nemusíš zvládat všechno, protože opravdu nemusíš. Sice někteří lidé s tím mají problém, protože doteď jsem zvládala všechno, teď najednou nezvládám, takže když poprosím syna o problém nějaký s autem, tak ještě jako mami, a ty nevíš? Říkám, no nevím. Říkám, a ty tohle neumíš? Říkám, no možná umím, ale nechci. Takže tak jako postupně, a tak se na to začíná postupně zvykat a ono jako postupně to okolí přijme, ale je to těžký, jako najednou vlastně, když člověk byl takzvaně superžena, uměl všechno opravit, udělat a takový, a najednou ne, tak ono je to trošku složitější. A já si právě myslím si, že to je právě tý sebelásce, protože když se jakoby přijmeme a začneme se budu mít rádi, tak za prvý si už nechceme ubližovat a za druhý už ani nepotřebujeme si dokazovat, že zvládneme všechno. Tak, ale téma sebelásky je teda taky, no, to je jako opravdu. Tam, já jsem říkala, že mě chodí informace ve výtahu. Když jsem říkám, nevím proč, ale spoustu toho ano ve výtahu. Takže třeba opravdu, kdy najednou, jako pocit, že najednou vím, že se fakt mám ráda, ale opravdu, jako až do morku kostí, fakt opravdu, tak taky ve výtahu. Některé informace třeba z minulých životů, teď jsem takhle objevila, že nemůžu náramky, protože jsem byla někde jako přikovaná, takže taky ve výtahu. Jo, a nebo pochopení některých zase stylů, jako kdy mi to tam taky prostě přijde při tomhle a říká mi, jo, aha, teď tohle je ten dotyčný, je tohle, proto on dělá to, takovýhle věci. Jako. A musím říct, že teda fakt jako ten respekt těm stylům je bezvadný, protože to člověku jako mnohem všechno usnadní. Mně, když tam přijdou klienti do poradny a máme se bavit o jídle, tak kolikrát je to o všem možným než o jídle. A zkouším. Jak by třeba zareagovali, když jim poradím nějaký bylinky? Tak se zeptám, jestli bylinky ano nebo ne. A když řekne, že ne, říkám ano, respektuji, najdem nějakou jinou cestu, jo? Takže i v tomhle s tom. A když bych byla fakt jako avantgarda, nezralá jenom, tak jim je prostě budu nutit, jo? Ty jediný vám pomůžou. No ne, každý to má jinak. No. To je úžasný, že jsi to pochopila, protože to tak fakt je. Protože to bude třeba o chemii. A to je krásný příklad, že jako, obecně to avantgardy to prostě cítí nejvíc ze všech stylů, že prostě v oblečení nebo i v jídle nebo v kosmetice, že tam chemie, že prostě to nemůžou. Je paradoxní, že právě tím hvězdám to vůbec nevadí většinou. Ty prostě si můžou tuny, no, protože to mě na to máme udělané tělo, to aby se to, já teda nemám to make up, ale můžu si to dovolit a nic mi nestane. A když bych si to udělala, tak to vidíš sami. Budu mít plaky, no. A i my, protože prostě jako hvězdám moc asi nestíhá si jako vyvařovat
nějaké zdravé věci, nebo jednou jakoby nárazově, jo, ale když se dostaneme do té naší energie, tak my si potřebujeme něco koupit, no ono to kolikrát není jako úplně přírodně čistý, ale jako to naše tělo to zvládne. No. A to je právě zase takový tabu, že prostě, že není jedna cesta pro všechny. Přesně tak, a navíc teda s tím jídlem, tam je jako opravdu, když i já, když jdu někam a vím, že prostě to nepůjde, tak přesně jsou metody, ano, požádat, že tentokrát mi to neublíží, protože se potřebuju najíst, no tak mi to neublíží. Jo, a když můžu, a já taky říkám, není účelem strávit uvaření 3 hodiny. Já jsem schopná udělat opravdu dobrý jídlo, kvalitní, jo, za 30 minut. A umíš jakoby improvizovat, že jo, z toho, co no, děláš, že si vždycky poradíš a vymyslíš super jídlo, to mi dělá manžel, že vždycky tam vypadá, že nic není doma, a třeba přijde návštěva, nebo nečekaně, a tak prostě on uvaří a vždycky... A to mě baví teda. Ale to je vždycky nejlepší jídlo, když má nic není, tak on dělá nejlepší jídlo, který jsme vyjedli. A tohle to je, jako jsem říkala, že asi možná třeba nějaký romantický bonus, nebo nevím, nějaký prostě další, ale jakože že potřebuju, aby těm lidem to chutnalo a potřebuju je nakrmit. Já tu potřebu nakrmit je mám, jako, no a to už teda dlouhodobě, no to jako jo. Jako, jasně. Tam to je, přesně, no a třeba dneska jsem teda, než jsem sem jela, tak jsem ráno ještě pouštěla si stylový klíč, protože jsem to koupila. A tam teda jako přesně v těch jednotlivých stylech postupně jako zase nacházím věci, které jsem se předtím nedozvěděla, nebo prostě nový. A dneska jsem úplně byla ráno na měko z elegantního stylu, protože tady je představený v té svý nádheře. Já když teďka máme kamarádku, která je elegantní a pořád ještě jakoby váhala a takový a těžko se jí to přijímalo a tak tady jsou představený úplně nádherně, z toho je tak nádherná energie, kdy jako říkám, Ježíš, tohle musí do světa, tohle se musí dozvědět, aby ty elegantní se přestaly bát, že jsou svázaný a takový a necitlivý. No, fakt jsem byla ráno úplně dojatá. Jako jo, já si myslím taky přesně, je to pro ně úžasný určitě pochopení, ale i pro nás všechny ostatní. Si tam fakt uvědomíme, že oni to pro nás dělají, my se tam taky, jak jsem už byla při tom natáčení, tak obrovská vděčnost třeba té babičce, která vždycky vyvařovala a teď jsem ještě víc ucítila jakoby tu její lásku, co to ona dává a že prostě vždycky měla v hlavě, aby jsme se najedla, vždycky měla v hlavě, aby to bylo postarané. To prostě, já to třeba takhle nemám, já jsem to toho musím vyloženě nasměrovat, abych to dělala. A pak, když mám nějaký projekt, tak mi to úplně vypadne z hlavy, že je potřeba jako udělat jídlo, jo. To je tak úžasný, nebo i ten řád, že prostě opravdu ty spoje, že jo, přijdeme na tramvaj, na vlak a prostě, že to jako jede, nebo v letě někdy můžeme spoždění, ale možná, ale autobus, ale my se sem nedostali, že jo, kdyby prostě ten řád nebyl. To je tak strašně důležitý, jo. A dneska jak se možná mění, že jo, svět, tak to jakoby vypadá, že... Že oni jsou tady jako, že nechceme, ale to vlastně není vůbec tak, musíme se dívat vůbec. Já ráda za elegantní bonus, protože ho někdy využívám. A třeba v té práci, abych byla schopná dodržet nějaký časy a takovýhle, tak si fakt elegantně nastavím budíka, v tolik a v tolik tohle a tohle, protože jinak jsem schopná ulítnout někam jako ale musí se dát budíka, oni se dávají nemusí dát. No nemusí, ale já využiju toho jejich řádu a nastavím si to tak a jako vím, jo. Teďka podle toho, protože prostě jsou daný některý časy, který musím dodržet, no, jasně, no. Bez toho to nejde, no. Jo, to já teda taky, já ten čas v hlavě nemám, takže já taky musím to řešit budíkem, jinak bych prostě přesně jako odjítala, že mně přijde, že ten čas je tak relativní, že někdy ti teče 3 hodiny nějaký půl a někdy 2 minuty jsou nestručně dlouho. Tak, přesně. Ale oni to mají pořád, prostě přesně vědí, kolik je a oni se nepusí podívat podle slunce, ale oni prostě vědí. Jako kdyby bylo zataženo celý den rolety, tak oni poznají, kolik je. Přesně tak. To je úžasný. No a možná ještě bych se vrátila, ty jsi byla i v Lucerně. A zase se to dneska teda jako neplánovaně to téma otevřelo, já jsem o tom teda mluvila včera, i předevčírem na rozhovoru, ale zase se mi potvrdila další věc a vlastně i ty jsi měla ten zážitek, že nejenom vidět tam ten respekt a vidět tam ty jednotlivý styly v té energii, ale tam se stala jako obrovská věc. I pro ty elegantní, říkala jsi, že to elegantní ano, brečela. Ano, úplně určitě přesně. Určitě, myslím, že to každý styl asi tam ano, měli jsme tam, nebo co jsem tam já byla, tak byla romantička, teda, která se tam posunula elegantní a ukázala a všechny tři to prostě přitom věděli, že to je pro ně, že to tak je a viděli ty ženy v tom oblečení nádherný a prostě tu energii a přesně to zapadlo tam, kam mělo.
Takže myslím si, že možná transformace to mohla být pro všechny. To určitě. Ale jak to tak vnímám, tak se tam stalo fakt něco hodně zvláštního a to se stalo právě na tom poli avantgardním. Že to byla opravdu transformace přímým přenosu a nejenom pro ty, kteří tam u toho byli, ale i pro vás, kteří do toho stylu patříte a třeba jste neměli prostě tu příležitost tam být s námi, protože tam prostě na konci se udělal jakoby závěrečný rituál, kdy prostě všechny avantgardy, které byly vlastně na tom pódiu, plus jakoby ze školy, co máme, a konzultantky teď, co absolventky školy, tak prostě udělali rituál, drží se za ruce. A velmi silná píseň u toho byla a vyzvali se pak i avantgardy z publika, že se můžou jít jakoby vštát na ten rituál. A to, těžko se popisuje ta esence a ta energie. Mně ještě teď běhá taky, že okamžitě. Protože tam fakt se stalo hodně. Tak, protože když avantgarda, brečeli všichni, ale prostě myslím si, že... Myslím, že se nedalo odolat tam jít. Ano, nevidíš avantgarda, ale když si člověk myslí, že avantgarda je, ale vlastně nevím, tady jsi věděla, jestli seš nebo ne. Nevím, jestli tam takhle, nevím, jestli jako všechny avantgardy, které v té Lucerně byly, že tam opravdu vylezly, to nevím. Protože některý se mohli zůstat sedět. Nedozvěděla, a co to s nima dělalo, to by mě docela zajímalo, zatím jsem neměla příležitost. Ale ty, co jsme tam byli, tak to fakt, jo, jako že jiný styl tam prostě se nezvedl. No, nepustilo to. Nepustilo to a opravdu to jako to byl zážitek neuvěřitelný. Já teda jsem vděčná za to, že jsem pak měla týden dovolenou a byla jsem prostě mimo, nemusela jsem do práce, tak jsem si to jakoby dál všechno v sobě usazovala a od té doby se zase všechny věci začaly zrychlovat, chodit víc informací, lidi do cesty správný, anebo příležitosti, zase se to zrychlilo. Protože tady se vlastně nějak prostě otevřelo se to, ano. A prostě opravdu to bylo, že ty avantgardy mohly vystoupit z toho stínu. Prostě to, jak jste vystoupili a vložně se stále před pódium. A všichni ostatní na nás koukali. A vy jste dobrovolně, jste si říkali, ano, jsem avantgarda, jsem hrdá, že jsem avantgarda. Ano. Šli jste nahoru a ukázali jste, teď jste viděli ten rituál, všichni brečeli, aniž by avantgardy byly. A my jsme, a nejenom jste cítili i ten respekt. Za svoji sílu jste to cítili. A respekt a úctu od všech těch ostatních. Ano, že prostě tam jsme, že jsme v pořádku. A jste to dopisem, kde máte vejít, jo. No. A všichni vám naslouchají, všichni se na vás dívají a všichni od vás informace berou. No, takže já jsem úplně celá přesně, taky, ano. Takže jako, co jsem tady minule měla právě Janu, tak ona to taky tak nějak cítila, že se jí najednou něco otevřelo, i když tam přímo nebyla, ale to se otevřelo v té energii. No. Takže opravdu to bylo, si říkám, že tohle jsem nebyla pro vás asi. Byla zlomová. Ale i pro nás, aby vy jste vystoupili, protože my vás potřebujeme. No, byla zlomová, já jsem původně myslela, že vůbec jako se tam ani nevypravím, v podstatě jsem neviděla jakoby důvod, proč prostě to tak zapadlo. Tak byla příležitost, tak jsem si sebrala, že jo, teda navázala to, jako všechno najednou bylo na onem. A když jako vím, co všechno proběhlo, tak jsem ráda. Mm-hmm. No, opravdu jo, protože se to fakt se to zrychlilo, odevřelo všechno. Možná by všechno ostatní přicházelo, ale mnohem pomalejc. Tohle toho, že byl člověk součástí tohohle, tak se to opravdu urychlilo a já jsem ráda. Jsem ráda, opravdu jsem vděčná za to, že jsem se odhodlala a i to, že jsem se odhodlala ke spoustě věcí, kde jako jsem se otevřela víc a vylezla, aby teda jako ostatní viděli, že ano, můžem. Můžem a je to v pořádku. Protože my vás potřebujeme, no. A teď jako v této době hodně a potřebujeme, aby jsme vás jako mohli identifikovat, abyste se neschovali někomu, aby jsme prostě na tím věci pak udali, jasně vidět. Aby jste stavili jako. Aby jsme měli jasně vidět, ano, jdu za to, protože je to ta, ano, přesně tak. Tak to je úžasný, že tohle vnímáš a vlastně tam jsme se chvíli bavili i jak vnímáš, že prostě vidíš na lidech třeba už program nebo bonus a že spoustu lidí třeba to ještě mě rozeznat, že to třeba válcuje, jo. Ale už jenom to, že když jsi takhle krásně vyzrála a vstála, tak lidi, kteří věřím, že jsou, nebo se ti přijdu do ordinace, že jsou prostě kolem tebe a vnímají i tu tvoji autenticitu, že jim to pomalu bude rozpouštět ty jejich hry,
na někoho jiného. Ano, protože to tam přesně tyhle ty jako klienti, co přijdou, tak tam to člověk vidí, protože byl zrovna pán a ten teda teďka přišel poděkovat. Kdy jsme se bavili opravdu o jídle a takovém nejdřív a pak jsme se dostali k něčemu úplně jinému a bylo to téma toho, co on dělá jenom pro sebe. Mm-hmm. No, on zjistil, že pro sebe nedělá vůbec nic, že všechno dělá pro někoho. Mm-hmm. No, takže vzhledem k tomu, že jsem to měla dřív taky, takže naprosto přesně jsem věděla a říkám, a začala jsem pomalejma kručkama. Mm-hmm. A přesně jsem mu popsala jakoby svoji cestu nebo tak a potkali jsme se ve městě při venčení psů a on říká, já vám tak děkuju, já už aspoň něco. Mně to dlouho pořád ještě trvalo, ještě jsem to jako, dělala jsem toho pro sebe dost, ale pořád to nebylo úplně ono. A byla jsem na veterině s tady na Falkou, kdy bylo podezření na srdeční vadu. No, paní doktorka Natálku prohlídla, zjistila, že je naprosto v pořádku. A já to říkám, jsem jí vyléčila láskou. A ona, protože veterinářka úžasná, Hradci Královým, kdy se zabývá i psychosomatikou, takže jsme se začali bavit i na tohle téma. A ona, že jo, že jako jo, a do zprávy mi napsala dělat si radost v závorce feně. Takže to mě rozesmálo, já to dávám k lepšímu a i jsem za to paní doktorce děkovala, že jako opravdu přesně jsem si z toho vzala to, co jsem měla, protože ty radosti v tom životě od té doby je mnohem víc. Teď jsem se s paní doktorkou viděla na přednášce a ona říká, jo, jo, přesně to, je to na vás vidět. Takže jako tam, a proto taky zase chodí víc a víc věcí, příležitostí všeho, prostě to zapadlo tam, kam mělo. Ona se trefila přesně na to správné místo a tak to má. Ale je to právě úžasný, že tady vidíte, že vás vlastně potřebujeme nejenom avantgardy, ale všechny styly, prostě tu vaši autenticitu potřeba, ať jste kdekoliv zaměstnaný. Tak. Jo, že prostě jako vidíš, že trenářka jako nejen, že pomůže psovi, ale jak pomůže i tobě. A teď ty to šíříš dál, takže prostě no, měla z alergologa, který prostě alergolog, jednou větou, nikdy stačí říct jedna věta, což je to neskutečný. Ten, co mě zeptal, jestli chci být zdravá a bylo. No a začal člověk o tom přemýšlet. Teď jsem právě na tu přednášku s veterinářkou jsem jela s úžasnou romantičkou, taky veterinářkou. A to bylo takový, jako to řízení, bylo takový jemný, něžný, takový. Já říkám, ježišmarja, my jsme mohli trošku rychleji, no, ale tím, že jsem přesně rozklíčovala během pár chvil, že teda romantička. A opravdu naprosto, jako, tak i ta paní veterinářka mě pak říká, postarejte se o Blanku a vyveďte jí ven z Hradce, ať se dostanete. Jo. No, takže jsem dostala úkol postarat se o tu princeznu krásně, ale přesně, to je jako opravdu to tam tím, že tam byla přednáška o psychosomatice, tak to byly otevřený lidi. A takže to tam průběžně jako proudilo všechno. Jedna paní, co tam měla vlastně, jako, nebo teda co tam byla, tak to byla krásná hvězda, ta byla správná. To já jsem se, a když jako jsem si to tam zařadila, říkám, no to je nádherný. Ta jako vždycky něco, nějakou poznámku takovou, jako, ale trefnou, jo, a úplně nádherný. A pak jedna ležerní, a to tam zase dodávala jako aspekt psychologie do toho krásně, takže to taky, to bylo 12 lidí úplně nádherných, který byli otevřený všemu možnému, ale jako různý styly. Ostatní jsem tak jak nestíhala jako zařadit, ale tyhle ty, jak byly typický, tak to bylo nádherný. No. A bylo tam přesně ten respekt tomu druhému, k tomu jeho povolání. Ten tam dá to a to je prostě nádherný. No. Tohle to jako je úžasný. No a opravdu krásný jsme v té celistvosti, že jo? A v tom, že si na nic nehrajeme, že si dovolíme být sami sebou, ať už jsme jakýkoliv styl. Protože jako nevím, jestli už to takhle vnímá třeba nezasvěcený člověk, já už to že ho nedokážu posoudit zvenku, no, ale já sama, když ho vidím, někoho, kdo je prostě, i třeba o tom nic neví, ale nemusí, že ho dojít tomu přímo takhle, ale prostě ví, zná sám sebe, ví, co je jeho a co naopak není a prostě už to svoje žije. A opravdu si na nic nehraje, tak ten člověk je úžasný a já myslím, že asi i pro ten nezasvěcený bude sympatický, bude prostě veselý, bude prostě... A ví člověk, co od něj může očekávat. A hlavně jako je upřímný. No právě proto. Je to ta komunikace je mnohem snazší, protože
já když mu něco řeknu, tak vím, že on to pochopí přesně tak, jak to říkám a nebude zatím hledat něco jiného. Jasně. Že ta komunikace, tohle je ještě vlastně taky důležitý, protože já když můžu komunikovat napřímo, tak se to všechno zrychluje. Já nemusím vysvětlovat hodinu, jestli to půjde voklikou, tamhle, abych se nedotkal nějakých citů a něco a takový. A nebo můžu říct, co si myslím. No prostě tak, a je to, to jako, to teda si myslím, že je taky důležité. To je obrovská svoboda, že jo? No. Moc před tím druhým říct, co si myslíš. Tak. A ještě a jak se cítím? Ano, a ještě aby ten druhý člověk tomu opravdu bral, že to je tvůj názor a že to není jako útok na ně, nebo něco proti němu. Ano. Ale to už když jsi vyzrála, aby to tak jako pochopíš, že ty si tady něco řešíš a s tím druhým je to jenom zrcadlo a neděláš pomoc. No, takže když jako ano, řeknu si, co to, protože nedávno byla situace, kdy jsem byla unavená, byli jsme na večeři s dětma a s manželem. A protože spolu nežijem, takže to je takový, jako že se scházíme jenom při nějakých takových příležitostech. A tak tam já jsem reagovala, teď když to vemu zpětně, tak jako docela ostře na dceru, která se teda nedávno odstěhovala. A teď se zase stěhovala ještě o kus dál, tak mi to nebylo příjemný. Ale ono to, a on mi tam k tomu něco jako řekl, že jsem třeba tímhletím přístupem a tak jako to možná a, tak, ale ono to tak nakonec ve finále nebylo, bylo to trošičku jinak, ale mě to pomohlo přetnout tu nezdravou pupeční šňůru. Takže ano, jako ta reakce tím, že já jsem se tím zamyslela, že tu ochranitelskou, rodičovskou budeme mít pořád, to je v pořádku, ta tam máme, ale ne takový to nezdravý, že si je tam držíme. No, takže ale to je taky super, ale to je díky tomu, že už seš tady, kde seš, tak už si z toho vybereš, řekneš, aha, tak tohle se mi rozhodnu. Tohle možná přehnal, tak to nebudu brát vážně, to, jo, ale to je super, ale nejseš v depresi z toho, ale co mi řekl, to nejvím jsem měla to, jako ty problémy s chvilkou, ale jako protože tím, jak člověk byl, jako neměl energii celkově, jo, takže jasně, to bylo, jako tak se to dotklo, ano, a říkám, ale to je divné, a to se asi to dotklo, měl, musím jo, to tam pošťovrat. To bylo vlastně dobře, protože kdyby se to nedotklo, tak to nechám plynout, neudělám nic, no, přesně tak. Super, důvěřovat vesmíru, že nám posílá ty situace, které se nepotřebuje. Přesně. A že máme sílu zvládnout. Ne, vždycky je pochopíme hned. No, jasně, někdy to všechno pozdější, ale přišlo to asi v pravý čas. Ano, přesně tak. A prostě se nám to děje, protože to dokážeme ustát. A většinou jo, že většinou nás to vždycky posílí. No, protože nám nedá ten vesmír něco, co by nás zrušilo, protože to není jeho záměr. Ano, přesně, není to záměr nás zrušit, ale nás prostě posunout. Tak, víc, takže každý mě dostává tolik, kolik zvládne. No. Takže někdo víc, někdo méně. Jo. Jo, super, super. Super, a ještě možná nám řekni, jak se třeba posunula sama v tom cítění sama sebe a ty avantgardy. Prostě třeba teď třeba nějaký vize, a chodí ti to teď víc, když jsi to jakoby dovolila otevřít? No to rozhodně, protože já jsem jako dítě furt tvořila něco, vnímala jako mimo a byla taková jako úplně mimo ty ostatní děti, protože prostě jsem byla jiná. No, ještě když a jak na tebe teda okolí reagovalo? Tak, představ si, že máš před sebou holčičku ostříhanou podle hrnce, se silnýma brýlema a takovou kulaťoučkou. No, takže jako naprosto odmítavě, jo. Takže knížky a můj vlastní svět, to bylo ono, takže to bylo jako to takový... To bylo školu, no, ano. Ano, a ještě vlastně já jsem přišla v 8 letech o mamku, takže tam se to jako ještě posílilo, no takže takovýhle. V podstatě, co mamka potom umřela, tak si se mnou nikdo moc nevěděl, rady jako z rodiny, babička z tátovy strany tam vůbec prostě, tam nějak jako to nefungovalo, myslím si, že byla hvězda, takže tam jako to opravdu mohlo být, protože to jsem byla úplně něco jiného, že jo. Takže tam jako ne, z druhé strany babička tam si myslím, že nebo byla elegantní, tak tam to bylo jako lepší, ale stejně prostě jsem byla taková jako úplně jiná, prostě jsem se tam jako k ním nehodila, no takže pak se to tak nějak jako by všechno zabrzdilo. A člověk žil tak, jak žil, no a postupně, i když
pořád tam nějaký ty věci v té čarodějce byly. Jako když já si vzpomenu, vždycky mě to lákalo, vždycky mě to zajímalo, vždycky jsem takzvaně šestý smysl nebo něco, jako ano a takovýhle věci, to jo. A všechno, co se dalo dělat rukama, mě bavilo ohromně zkoušet, zjišťovat, co z toho si vybrat a tak. No a byly občas věci, které jsem najednou věděla a nevěděla jsem jako vodkač. Takže jsem tam něco, jo, ale teď je to mnohem víc, no. Teď jako je to mnohem častějc a vlastně, protože mám zablokované vzpomínky do těch 8 let, tak doufám, že i postupně tím, jak to člověk všechno přijímá, tak jak je prostě opravdu, takže i se to postupně něco z toho odevře, protože to je škoda. A on to chodí postupně. No, to takový, nejde to na sílu, nejde to na sílu, prostě nejde to na třeba buď nějaký situaci, která ti to jakoby asociuje. Přesně. Ani nevíš, ale že ji tam máš. Mně třeba minule taky přišlo prostě jako spousta informací a najednou, ale mi jenom přišla ta situace, kdy se to stalo. A já jsem normálně, ale vyloženě, mi přišla celá věta. Takový to, co ti říkali, ale už si to vůbec nepamatuje. Ano. Třeba, že jo, příklad, jo. Já nebo se, zesnu tam. Tak já jsem měla, že jsem třeba strašně chtěla, se mi líbil klavír a hráli, moje kamarádky vždycky hráli na klavír a měli ho doma. A já jsem taky chtěla, ale mě prostě, že koupili flétnu, já se jdou na flétnu a že klavír, že ho nemůžu cítit na klavír, protože ho musíš mít doma. A já ho doma nemám, ale že jsme ho doma měli, že moje prababička vlastně měla nádherný starožitný klavír, ale protože když jsem byla malá, nevím, jestli byl třeba rok, tak ho prodali, protože se stěhovali prostě, nevešel jsem do bytu a stěhovali se do menšího. A tak co s ním, u nás rodině na něm nikdo nebude hrát. Jenomže já jsem byla malá a já jsem to pomilovala, ale prostě, takže oni mi vždycky říkali, že to bylo tak líto, říkám, a kde je, a nedá se ještě jde koupit, jo, kam se ho prodali, a oni, že ne, že to nejde, tak když se řekneš dítěti, víte, furt jako hledá možnosti, jak to udělat. No, ale vlastně vždycky mi to řekli. A já, když jsem s tím tam jakoby trvala, tak mi najednou se úplně vybavila vzpomínka, nemůžeš to na něj hrát, máš krátký, stejně máš krátký prsty. Jenomže to je pryč, to jeho prsty ty už nedorostou. No. Takže ty už, ať budeš dělat cokoliv, tak protože máš krátký prsty, což třeba ani jako nemusí mít krátký, jako nemám nějaký extrémně dlouhý, ale jo, ta vzpomínka a teď já prostě vím, nemůžu. Mm. Ale mě to ještě třeba vyvolalo nejenom, že nemůžu hrát na klavír, ale že nemůžu dělat, co chci, co by mě bavilo, no. Co mě láká, protože to nedokážu a nemám na to schopnosti. A nikdy už to nezmění, protože prostě ti to nikdy nedorostí. V těchto programů bylo spousta, no. To já teda jsem taky jako no. A když se člověk otevřeví, tak ti to začne jenom chodit. Tak, a právě tak. Celý ta slovo, ale já vás to vyčistím. No právě. Najednou vidíš, můžu a potom si klavír. Ano, a můžeš, takže přesně. Tak, ano, spoustu věcí, co já jsem mezi tím už vyzkoušela, co teď najednou můžu. A co se třeba dej příklad u tebe? No já teda, no, co jsem nemohla? No takhle, já tím, že fakt jako ráda tvořím rukama, takže si dopřávám tyhle ty různý kurzy jako na to tvoření, že no úžasný teda šití pod, to jako je úžasný, anebo udělat si svoje válenky, jako opravdu z vlny uplstit, tak to je super, to je jako jo. A tak jako asi na to tvoření mě docela nechávali sem tam aspoň zkusit. Přemýšlím z toho, co jakože máš takový ty programy. No, oblečení, ano. Tak, no, v oblečení. V době, kdy já jsem se narodila v nějakých těch 71. roce teda, tak v té době, no, krepsilový punčocháče, osypu se hned rovnou, úplně, to prostě reakce, moje tělo reaguje těmahle projevama, že se fakt jako začnu kroutit. Mm-hmm. Takže krepsilový punčocháče, když si představím, tak mě jímá hrůza ještě teď. Měla jsem zakázaný bavlněný, protože vypadaly blbě. Silonky, no, to i teď přežiju jenom v nouzi nejvyšší a mám radši mikrovláknový, který jako už nejsou takový, no, nehledě na to, že udělají úžasný bavlněný, takže jasný. Jako to jde. Tak tohle roláčky taky, no, taková, ježiš, zelená hrášková, ono by to jako šlo, ale spíš jako jarní, nebo to, co se úplně starý si umím představit, úplně ho vidím před očima, takže ke mně to nešlo, a mně to bylo úplně umělý.
Bílá Halenka, to mám na fotce, to je jako to se nedá zapomenout. Bílá Halenka, na to červeno-zelený jablíčka, kanýrky, límeček s kanýrkama, no bosy pusa ještě dneska, jako jo, takže takovýhle věci. Na druhou stranu pak jo, jako třeba jsem měla, ale to bylo až někde kolem 15. roku, nějaký diftýnový kalhoty, jsem milovala, jako v tmavě vínovi, tak to byly úžasný, ale jinak jako hodně do toho krepsilonu a silonu a toho, no a to teda jako pro mě strašný trauma a i teď, když sáhnu na věci z těchto umělých materiálů, tak se prostě oklepu. Takže to moje tělo nedá, tak. To fakt nedá. A sada rebelka si to užívá. A věděla jsi to už ale od malička, to prostě cítila. No jo, cítila. No. Ale prostě jsme to popřeli jsme to, protože no, nemohla prostě řeknu. No. Tak rodiče to určitě mysleli dobře, ale prostě nám, jo, jako zablokovali spoustu věcí, no. I v té práci, že jo, protože já jsem si taky řekla, tak tohle teda nemůžu, že jo, tak teda budu dělat to, co teda řeknou, ale i když jsem to nechtěla, ale prostě člověk se někde zlomí a řekne si, to je jedno, tak už je to jedno. Tak já s prací teda, tam já jsem to neměla takhle, tam to bylo, nebo částečně, protože já jsem chtěla dělat učitelku v mateřské školce. A protože jsem měla pak jakože hodně velkou oční vadu, tak to bylo, že to nemůžeš, protože se tam nosí děti, ale bylo to z psychoporadny přímo, jakože mi to zakázali. Takže to bylo takový. A pak jedna kamarádka mě teda jako nasměrovala, že existuje dietní sestra a že jako tebe zajímá to jídlo, ty jako pořád něco jako puštíš a to, protože to je už od 10 roků. No a tak jsem to jako začala zjišťovat, no a dostala jsem se tam a je fakt, že to dělám celou dobu. A že mě to teda pořád baví. Baví, naplňuje, kdy těm lidem můžu předat, ale teď už teda vím, že jim předávám toho víc, než jenom to jídlo. Jako, takže jo, ale člověk si musí najít potom zase v tom to svý a tam vím, že jsem správně. Podařilo si to krásně začlenit. Jo, šťastně. Možná, tak teda ještě řekni na závěr, vlastně důvod, proč jsi sem přišla na rozhovor, proč jsi přihlásila dobrovolně, toho tak jako nemučíme. A no. Co bys chtěla vlastně jako tvůj důvod a co bys chtěla vzkázat těm třeba, co se teprve hledá? Tak důvod, no, pro mě je to jakoby víc věcí. První bylo, že teda, když jsem si přečetla výzvu, říkám, no tak, no, dobře. Další je to pro mě jako překonávání nějakých ani ne hranic, jakoby boření zdí, kdy se víc a víc otvírám a učím se to i vůči cizím lidem, nejenom v tom nějakém úplně svém hnízdečku, bezpečné skupině, ale předávat dál, protože prostě něco mě k tomu vede, posunuje, abych teda jako, jo, protože něčím jsem si prošla a vím, že spousta lidí na tom je stejně, jenom se bojí. No, takže to bylo asi to, protože takhle jsem vylezla a nechala jsem vlastně dělat si profi fotky. To bylo veliký pokoření jako něčeho, protože vždycky jsem si říkala, já vypadám na fotkách hrozně, to nejde. Ne, dneska vím, že můžu vypadat dobře a prostě pokud jsem to já, tak jak jsem já, tak to je v pořádku. No a takže tohle, tak jsem to četla jako víckrát a říkám, ale nic, jako necháme to. A pak jako znova říkám, tyjo, já nevím, jako a tohle. A tak jsem začala sondovat nějaký informace, jak by to asi tak jako proběhlo. No a pak jsem teda cítila, že jako jo, že teda fakt jo. A ještě teda zmíním, protože jako pro mě je to dneska symbolický den, protože moje maminka by měla narozeniny. Dneska. To zrovna takhle vyšlo. Takže tím, že to vyšlo na tohle ten datum, tak jsem věděla, že jo. To je síla. No. To je síla. Člověk nikdy nechytí tolik souvislosti. Takže v tu chvíli jsem věděla, ano, to je to požehnání, potvrzení, běž do toho. A ještě jsi si dneska, že jo, přečetla, nebo viděla si ten stylový klíč, ten elegantní. No, asi to tady mělo opravdu zaznít. Protože kdyby si to že podívala až večer, to tady není a třeba doufám, věřím, že i elegantní a i ostatní, že vás možná nakopne, pokud už to vyklíč mám, tak podívat se na to
A nebo to nějak prostě k tomu přivést elegantní, aby prostě to taky může schýnout. Protože to je jako pro ně strašně moc. To je jako úžasná půl hodina jako pro elegantní. Takže já ti moc děkuju a možná ještě bych tady dodala, jak jsme to tak otevřeli to téma, jako konečně si ustát to svý, že bych vám chtěla za sebe a určitě ty taky potvrdíš vzkázat, že teď opravdu můžeme. Tak. Že jak je to v tom oblečení, tak v té práci, ve všem, že, nebo v těch koníčkách, že si to můžeme dovolit a není ta bariéra. Tak. Jo, že prostě nejde o to, jestli budeme už dokonalý klavírista teď, nebo ale můžu to zkusit. Můžu to zkusit, už jenom tu potřebu, že tak. Jsem měla prostě dítě nějaký způsob mě to lákalo, pak bych třeba zjistila, že mě to nebaví, jo, že nejsem trpělivá. Ale už jsme si zkusit. Tu bolest zahojili tím, že prostě si to zkusíme. Dopřát si to jako... A mě se to transformovalo, protože to jsem právě zažila na koncertě, když jsem pozorovala, jak tam hraju na ten klavír. A já teda bych asi radši zpívala, ale to je jedno, já jsem si právě v té chvíli uvědomila, že konečně jsem si to dovolila. Že právě dělám tady ty rozhovory a že jsem tak vděčná nebo to za to, že jako to můžu dělat, že mám příležitost, že na to vy tak krásně reagujete, tak že to je to moje, že už teď ani ten klavír nepotřebuju jo, zkoušet, že už mě to nebolí, že to, co jsem tím chtěla nějak třeba předávat jenom jiným způsobem, dělám a jsem za to neskutečně vděčná. Takže děkuju moc, že jsi přišla. Věřím, že určitě pro spoustu z vás, nejenom Avangard, to bude velice přínosný spoustu informací. A jsi opravdu úžasná, krásná. Já se vždycky tak naladím na toho člověka, já jsem pak odcházím zajímavý, jo, že kdo mi přijde na rozhovor, tak jsem úplně v jiné energii naladěná. Jo? Včera zase po spotěčce, jo, ty jsem taková hluboce jako vyklidněná, jako s námi s Avangardem. Takže ještě jednou děkuju, měj se úžasně, ať se ti daří. Taky. A doufám, že se zase někde potkáme v budoucnu. Takže dneska mým dnešním hostem byla Renata Julia Zirmová a já jsem Věru Kostková a těším se zase na příště, zase s nějakým dalším zajímavým hostem. Tak mějte se krásně, užívejte si života a dovolte si dělat to, co byste chtěli nebo co v dětství jste nemohli zažít, tak si to zkuste třeba jenom vyzkoušet a uspokojit si tu potřebu svého vnitřního dítěte. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!